Oni se rozhodli, že budou pomáhat přímo na Ukrajinu těmito ochrannými prostředky v podstatě. No a hledali v Čechách různé kapacity. No a my, přestože jsme specializovaní na úplně teda odlišnou část výroby lehké, to znamená kožedělnou výrobu, tak jsme byli postaveni před hotovou věc a museli jsme buď říct ano, anebo ne. No a protože cítíme samozřejmě se být součástí určité komunity lidí, kteří chtějí pomáhat v té situaci tak, jak mohou, což si myslím, že je přirozené, když člověk vidí ty záběry, tak jsme se zkrátka rozhodli, že ano. Я думаю, что да, потому что в Украине, ну, сейчас разрушенный город, и у нас, ну, сфера обслуживания, я думаю, она сейчас не актуальна. Так вчера считалось четко. Затем мы их отвезли 600, vlastně 720 вчера, шло дальше 120, а měli bychom ještě být schopni udělat řádově 400. Tam vidíme. Dál otázka, jaká ta situace bude, ale my jsme připraveni, ta kapacita v podstatě je schopná teď dělat nějakých 1500 za měsíc a pokud to bude potřeba ještě nějakým způsobem prodlužovat, tak je to otázka spíš na zadavatele.